Tržiště. Posloucháte pořad, ve kterém se potkávají velcí burzovní hráči s drobnými investory. Dobré odpoledne. Ve studiu vítám investičního bankéře Tomáše Michálka. Ahoj. Ahoj, dobrý den. A Richarda Stadlera, analytika ČSOB Asset Management. Také vítej. Ahoj, dobrý den. Tomáši, přetrvá podle tebe v letošním roce ochota investorů více riskovat? Makléři tomu říkají, že jsou investoři v takzvané modu risk on, který byl patrný především v závěru roku a viděli jsme to především v posilování akcí. Jak to vidíš? No, já si myslím, že je to tak, že ty brokerské společnosti dneska už mají odvahu a že podle té extrapolace té minulosti, kde my v podstatě 6 měsíců máme za sebou velký rally, tak dneska už v podstatě si troufají těm investorům říkat, aby investovali dál, tak jak to vždycky bývá na špičce trhu, že jo? Takže dál do akcí. Otázka je, Richarde, jestli i letošní rok, protože minulý rok se akcím velmi dobře dařilo, jako napříč od Wall Streetu až po pražskou burzu, bude rokem akcie podle posledních analýz z Wall Streetu nebo ty velké firmy z Wall Streetu 10 ze 14, dokonce typuje, že ten hlavní index letos skončí v plusu přibližně 5%. Zase to vypadá, že ty akcie vyhrajou? Tak je nutné na začátek nejdřív připomenout, že vlastně v lednu analytici jsou vždycky pozitivní. Ale pokud se na to podíváme nějak reálněji, tak je pravdou, že akciové trhy nemají moc alternativu v dnešní době. Pokud se podíváme na spořící účty, tam je úrok prakticky nulový, po inflaci jsme v záporu, pokud máme dluhopisové trhy, tak ty státní bezpečné, ty jsou vlastně na maximech. Takže k akcím alternativa není. Možná, že se bude příští rok nebo tento rok vlastně dařit třeba komoditám nebo případně i nemovitostem v Americe. Tomáši, tento týden začala výsledková sezona, to období, kdy investoři spozorní a je to období, kdy společnosti jdou před své investory a prezentují jim kvartální výsledky, tentokrát za poslední kvartál minulého roku a říkají, jak to dopadlo vlastně v roce 2012. Co si myslíš, že by měli investoři, i drobní investoři vlastně sledovat a hledat v těch výsledcích firem, co je důležité podle tebe? No, sledovat a hledat. Ono je důležité, aby ty firmy, které dlouho neinvestovaly, začaly investovat do budoucnosti. To je důležité. A my jsme viděli zatím, že ten trend od roku 2000 je takový, že se snižují náklady na kapitál, snižují se náklady na pracovní sílu a v podstatě ty podniky nereinvestují ty svoje zisky, ale vyplácí je v dividendách. A tohle nikdy není dobrý, že jo? Protože ten podnik takovýmhle způsobem si podkopá imunitu a může skončit tam, kde skončil dneska Hewlett Packard třeba. Výsledková sezóna začala na Wall Street, ta česká má tradičně zpoždění, ale investoři stále se zajímají i o těch pár akcí z pražské burzy nebo v rámci našeho regionu. Co čekat právě od akcí na pražské burze, ve Varšavě, Maďarsku? Tak pokud se podíváme teda na ten náš region tady, tak my jsme úplně pozitivní na tento rok zrovna, protože přeci jenom česká ekonomika je ta maďarská, tak se bude potýkat s recesí nebo budou na hraně recese i v tomto roce. Polská ekonomika také výrazně zpomalila, takže spíše doporučujeme trhy trošku dál na východ, jako je třeba Rusko a Turecko. Minulý rok byl ve znamení růstu akcí, naproti tomu ale jsme viděli, že klesala volatilita, jinými slovy takové ty rychlé pohyby na burze nahoru a dolů, těch bylo daleko méně. Je to podle tebe udržitelný stav do dalšího období, do roku 2013? Ono to trošičku klame. Ten VIX index třeba ukazuje volatilitu, ale když se podíváš na to, co šlo nahoru, tak jsou to necyklické společnosti. Ty mají vždycky necyklická společnost, jsou třeba konzumní spotřebitelské společnosti, jo? Nebo farmaceutické společnosti. Ty mají vždycky nízkou volatilitu. Ale v momentu, kdy se stane to, co předpovídá pár mezinárodních brokerů, že nastane rotace sektoru, kde peníze půjdou do bank, kde půjdou do těžařských společností, a tak si myslím, že už z toho důvodu ta volatilita, ten VIX se může zvednout, ano. Já se zase vrátím z Wall Streetu zpátky do Čech. Tady se hovoří o důchodové reformě, bez ohledu, co si o ní můžeme tady všichni dohromady myslet. Je to období, kdy by se investoři a všichni měli zamyslet, jakým způsobem se připravit na penzi, jakým způsobem těch cest je samozřejmě daleko víc než jenom druhý pilíř. Richarde, co podle tebe z toho druhého pilíře dává investičně smysl?
tak určitě já bych nezavrhoval tuto možnost investice nebo spoření na důchod. Co dává největší smysl podle mě je dynamický profil a pro člověka teda do 50 let, který si ještě ten profil může dovolit, že má nějaký dlouhý horizont a může investovat nějak dynamičtěji. Takže určitě lepší aspoň z částí peněz takhle naložit, než vlastně to dát nějaké dočerné státní díry. Ty jsi mluvil investovat dynamičtěji, jak se to mám představit? Myslel jsem tím jako rizikově, což znamená vybrat si instrumenty, které jsou trošku rizikovější, jako třeba akciové trhy. Ano. Zpátky do akcí. Tomáši, jak podle tebe vypadá taková nějaká univerzální a ale stále pragmaticky pojatá investiční strategie pro letošní rok a kam by měl investor, ten drobný investor, dát své peníze, když zrovna není krátkodobý spekulant, který sází na to, že jedna akcie ráno poroste, druhá bude padat? Ano, ano. Tak můj názor je, že pořád jsou třeba obligace, korporátní obligace podniků v jižní Evropě, jako je Telekom Italia třeba, nebo španělský Telekom, že pořád jakoby jsou velice zajímavý, ty mají výnos 5-6% teďka, jsou na tom líp, než jsou jejich země a myslím si, že ty výnosy v podstatě ty společnosti jsou podhodnocený a tam bych já dal těžítko investic na roku 2013. Opravdu do těch akcí bych chodil minimálně a dal to do korporátních dluhopisů, které mají třeba B nebo C ratingy. Tomáš mluvil spíš o strategii pro letošní rok, ale někdo hraje na delší časový horizont a investuje prostě na několik desítek let. Otázka je, kdyby někdo dneska začínal teda investovat a byl to třicátník, čtyřicátník nebo padesátník, jak by podle tebe mělo vypadat jeho portfolio a do čeho by měl dát své peníze? Tak pokud je takhle mladý člověk, že prostě třicátník, tak si myslím, že může mít většinu svého portfolia v akcích. Vlastně nedá moc smysl mít třeba dluhopisy na 20-30 let. Ty akciové trhy vždycky překonávaly aspoň dluhopisové trhy v takhle dlouhém horizontu. Takže čím mladší člověk, tím více akciové složky v portfoliu a čím je starší, tak třeba ten padesátník, tak by měl pak mít méně akcí a více třeba i těch dluhopisů nebo nějakých bezpečnějších aktiv. A Tomáši, kdybys to chtěl upravit a jinak nastavit ty váhy, je to podobné, nebo co bys tam třeba doplnil? Tak já jsem starší, že jo? Já jsem do těch dluhopisů. Do těch dluhopisů. A mě, já budu čtyřicátník, tak co mi radíš? No tak jako čtyřicátník, tak už jsi taky trochu starší. Takže dluhopisy. Tak do těch dluhopisů, těch korporátních dluhopisů si myslím tam takových 65-60%, ale jak říká kolega tady, čím je člověk mladší, tím by toho rizika měl brát víc, to znamená víc akcí. Jestli můžu přidat, vlastně ten padesátník má pořád poměrně dlouhý horizont, takže pořád ty akcie dávají smysl i v takovém i v portfoliu i pro toho padesátníka, podle mého názoru. V pořadu Tržiště jsem si povídal s Tomášem Michálkem, naslyšenou, a Richardem Stadlerem, také naviděnou, naslyšenou.